Pražský Sherwood, Vrchlického sady. Park před hlavním nádražím má pověst jednoho z nejméně příjemných míst ve městě. Slouží totiž jako útočiště pro sociálně nejslabší obyvatele Prahy. Předchozí vedení radnice problém bezdomovectví dlouhodobě přehlíželo. Nám se letos zimě podařilo přesměrovat lidi bezdomova z tramvají do nocleháren a obdobný plán máme i pro Vrchlického sady. Není to dobrá vizitka Prahy. Park musí projít celkovou obměnou. Husté keře plné odpadků nahradíme stromy a lidem bezdomova dáme odpovídající alternativy.